Vítám vás u nového videa Radosti a zklamání. Tohle video je takový moje vykecávací o tom, jak se mám a co je nového. Zároveň ale doufám, že to je jedno z takových těch jako ala motivačnějších videí na mém kanále, protože vám vřele doporučuji udělat to, co já dělám jednou za čas, a to je to, napsat si, co se podařilo a co se nepodařilo. Ono to člověka hrozně moc uklidní, že vlastně není všechno jenom špatně. To hodně pomáhá po mé psychické stránce, takže to vřele doporučuji. Jelikož jsem strašně dlouho nenatáčela, a nejenom Radosti a zklamání, ale nenatáčela jsem obecně dlouho, může za to moje operace. Nevím, jestli to někdo zaregistroval, ale já jsem byla někdy v polovině září na operaci tyče mandlí a hlasivek, takže jsem prostě nemluvila, nejedla jsem vlastně nic, co nebyla kaše. A všechno mě bolelo a logicky byla to zase prostě operace, kdy jsem byla 5 dní v nemocnici, takže to člověka tak jako rozhodí pak ještě na další období. Bylo to fajn, protože jsem tam něco přečetla, ale měla jsem z toho trošku strach, protože je to moje druhá operace v průběhu půl roku, takže jako zase vás uspěje, tak není to něco, jako co bych doporučovala, jako dělejte to jako sport pravidelně. Ale doufám, že teď už to bude v pohodě, doufám, že už nebudu mít angíny, když nemám mandle. A doufám, že ten hlas se vrátí do nějakého normálu, protože mě ještě pořád trošičku v tom krku jako mi pobolívá. Výhoda toho, když mám vyoperovanou mandle, je zmrzlina, protože můžete jíst a můžete jíst, kolik chcete. A já, jelikož jsem neměla úplně jako úžasný teďkon měsíc září, říjen, tak jsem si tam psala věci, které se děly v létě, abych si jako připomněla ty dobré myšlenky, tu dobrou energii, která právě v létě u mě panovala. Mám tady napsáno, že jsem byla na dvou svatbách, které jsem si užila. Jedna byla taková jako vesničtější a tradičnější a jedna byla taková moderní, je to hrozně hezký to pozorovat. Uvědomila jsem si, že zatím rozhodně žádnou takovouhle veselku asi ve svém životě nepotřebuju. Zároveň jsem tak jako utekla z města s Honzou, mým přítelem, a bylo to fajn, byla to naše nějaká první společná dovolená. Přežili jsme to, i když nám celou dobu hrozně pršelo. Asi jste to zaregistrovali, jsme tak jako běhali po jižních Čechách, já to mám ráda, mně se tam líbí. Co se týče Honzy, tak mám kluka a jsem s ním happy, asi s ním čekejte i nějaký video, máme ho v plánu, furt tak jako debatujeme, jak bychom ho mohli províst, protože on je teďko na půl roku na Erasmu, což se dostáváme k takovým tím jako méně radostným věcem, a to je to, že kromě toho, že mám přítele na Erasmu, tak mám nejlepší kamarádku na Erasmu a mám i nejlepšího kamaráda na Erasmu, takže vlastně 3 takový jako hlavní mý lidi jsou pryč. Já nejsem typ člověka, co by si vytvářel takhle narychlo jako nový nejlepší přátelé tím, že jsou jako ty jiný půl roku pryč, to ne. Samozřejmě s těma lepšíma trávím teďkon víc času, protože toho víc času mám. Ale jednu chvilku jsem měla takový pocit, že vůbec nechci chodit mezi lidi. Já jsem typ člověka, co když jde na nějakou akci třeba, tak se chytne toho jednoho, dvou, a ty tam má takový ty hlavní, že jako baví se se všema, má tam víc lidí, který zná, ale potřebuje toho jednoho člověka, co ho tam dovede. Tím, že mi tyhle ty tři mý základní lidi odjeli, tak jsem nějak se bála někam trošku chodit, nebo jsem nevěděla, jak to budu zvládat. Byla jsem z toho taková trošičku úzkostnější, smutnější. Teď se to zlepšuje, teď jsem zažila víkend, kdy jsme slavili trochu volby, tím myslím to, že se tam dostala topka, kdy jsme prostě zapíjeli, kdy mi právě přijel Ondra, můj dobrý kamarád, a bylo to super. Ale nejsem typ člověka, co bys teď rád objevoval na nějakých srazech. Vůbec ne, naopak to nevyhledávám, i když teď mě čekají 2 srazy. Nevím, kdy to video vyjde, takže možná to pro vás už bude minulost, ale čekají mě 2 srazy. A trošku mám z toho strach, protože teď vyloženě se mezi ty lidi, ať už s ohledem na ten zdravotní stav, kdy mi není nějak moc dobře, jako mě se tam nechce. Mě se tam prostě nechce a docela se do toho nutím někam chodit, někam jezdit, vlíz do tramvaje a podobně. A je to takový trošku obtížnější a složitější, ale myslím, že se to dá jako překonat, v mém případě určitě, a uvidíme, jak to bude dál, že jo. Myslím si, že co se týče toho lezení do tramvají a chození mezi lidi, tak tam mám trošku teďkon takový jakýsi blok, protože se mi stala taková nemilá věc. Mě v tramvaji, když jsem se bavila s kamarádkou, ukradli moji novou červenou kabelku. Asi by to jako nebylo tak strašný, kdybych v té nový červený kabelce neměla jakoby všechno, že jo? Kromě notebooku. To bylo asi jako, to tady mám napsaný, že to je prostě děkuju moc, protože já jsem notebook měla v ruce, protože jsem měla menší kabelko, pospíchala jsem, prostě jsme dělali nějakou práci v Creative Docu, kde momentálně nově pracuji, a je to boží, je to skvělý, mám prostě práci, která mě baví, a to je jako úžasný. Vytvářím knižní projekty, doufám, že vyjdou, a nějaký reklamy a marketingy pro něco, co podle mě má smysl, takže to člověka hrozně naplňuje.
Problém toho byl, že prostě nový doklady, že jo. Klasika, musíte udělat nový doklady, musíte řešit klíče. Asi se jako to většina z vás už zažila, pro mě to bylo jako strašně nepříjemný a hlavně nejvíc nepříjemná záležitost bylo to, že mně se povedlo ztratit telefon na Kalros nebo ztratit lomeno ukrást, kdo ví, že jo. Teď už to zpětně nezjistím, takže jsem kupovala novej. Kupovala jsem novej a ten novej byl pojištěný. A najednou telefon není. Já si myslím, že jako student si dovoluju poměrně dost a dovolovat si tyjo, dva iPhony v průběhu dvou měsíců je fakt jako síla. To podle mě nemá na to normálně vydělávající člověk, na to pak jako student, že jo. Takže jsem řešila tu pojistku a hrozně jsem se u toho rozčilovala a prostě co týče O2, tak mám pocit, že jako to, co tam pracuje, je prostě příšerný a fakt jako debata na téma, jako mám u vás pojistku na krádež a vy mi stejně ten telefon nechcete dát a stejně se to prodlužuje. Nikomu to nepřeju zažívat, to bylo strašný a já jsem byla bez telefonu, dostala jsem od nich nějakou Huawei, kterou jsem fakt neuměla, to jste možná mohli vidět. Tím pádem já jsem si řekla, že prostě budu offline. A nechtěli se mi vůbec dělat videa, vůbec se mi nechtělo fungovat přes Instagram a vůbec se mi nechtělo někde objevovat. No jenže v tuhle chvíli nastává prostě ten problém toho, že byl třeba humbuk, že teď jsou nějaký akce, že jsem musela že chodit do práce a musela jsem chodit do školy. A co s tím? Takže jsem odstřihla tuhle tu online sféru, což ani nemyslím si, že jste nějak jako výrazně zaregistrovali. A snažila jsem se být taková jako více sebrat, to je asi to, co jsem chtěla říct. Pomohla mi mimo jiné hodně i Wendy z Malého knižního vesmíru, těmhle chci moc poděkovat, protože to, co ona se mnou zvládala udělat na Humbuku, bylo skvělý. Podržela mě tam, pomohla mi a prostě Wendy je člověk s obrovským srdcem, ale prostě Wendy je ten člověk, který jsem hrozně ráda, že jsem díky tomu knižnímu světu potkala. Těch lidí je víc, byl tady i úžasný sraz ohledně Anny Frankový, který ve mně fakt hodně zanechal. A myslím si, že tyhle ty srazy a tohleto povídání a tohleta rodinná skupina, já jsem to původně Irče vůbec nevěřila, že jsme taková jako rodinka, jo, ale teďkon vím, že má pravdu, že ty lidi v té knižní sféře jsou fakt skvělí a jsem strašně ráda, že zrovna tuhletu sféru youtuberů tvoří tyhle ty lidi, protože já jak se pohybuju možná jako v celém tom YouTube, nejenom v tom knižním, tahleta vřelost fakt není nic samozřejmého, takže jsem hrozně ráda, že tyhle ty lidi tady v tom především knižním YouTube jsou. Když jsme u těch vztahů, tak teďko mě jako hodně podpořila moje rodina. Ráda za nima jezdím, kdykoliv mám volný čas, tak vlastně to, co chci, je vypadnout někam za rodinou, za prarodičema, než spíš jako řešit nějaký kamarády a mejdany. Určitě to jako preferuju momentálně víc. Mám novýho spolubydlícího, ten je vlastně taky hrozně fajn a za což jsem ráda, z toho jsem se taky trochu jako obávala, jaký to bude, ale je to v pohodě. To, že to je v pohodě a bude v pohodě, si musím hrozně často opakovat. Protože já jsem teď taková stresující a úzkostná, vždycky vidím, jak špatně to dopadne a ono to většinou dopadne dobře, takže... Nebo to dopadne aspoň tak nějak jako v pohodě, ale já se z toho stresu navíc jsem z toho potom i dost unavená. Já si myslím, že to je hlavně, protože že jo, jsem po té operaci a ještě nejsem úplně totálně jako fresh, úžasná, dokonalá. To asi možná nebudu nikdy, ale teď jsem jako hodně unavená, stává se mi často, že usínám knížek. Když tak mi napište dolů nějakou radu, jak neusínat při knížkách. Stává se mi to hodně, v nemocnici jsem hodně četla víc, teď to zase míň, protože se tam nahrnula ta práce. Ale mám šťastnou ruku na knížky, buď si dobře vybírám, a nebo prostě mám teď šťastnou ruku. A mám nový spolupráce, určitě jste viděli videa, co týče jakoby knihomolu s Radkem a Odeonem, tak to je jedna z mých srdcových záležitostí jako spoluprací. A teďko nově i s Garamondem, kde jim teďko i hraju Dorotku a prostě pracujeme se Suzan a za mě to je strašná zábava. A fakt jako tyhle ty spolupráce mě baví. Mám tady ještě poznámku škola, vůbec ne, co jsem k ní chtěla říct. Do školy teďko nově chodím, že jo, nově, opakuju prvák. Že jsem půl roku nebyla ve škole, když mi operovali ten slepák a tak, takže se rozhodla to opakovat, studuju soukromou školu, takže to prostě tak jako zábavně prodlužuju si tím asi mládí. Nevím, jaký to bude, nevím, jaký bude zkouškový. Opět zase jsem z toho trošku nejistá, že jo? Klasicky podle mě asi jako každý student, že jo. Ale jsem strašně ráda, že jsem zvolila tuhle školu, že do ní chodím, že mě to baví. V tomhle tom já mám hrozně velký štěstí. Když jsme u toho jako chodit do školy, tak jsem si pořídila nový červený kabát. Ten už jste mohli vidět, určitě ho můžete vidět i u mě na Instagramu, já z ní mám hroznou radost. Koupila jsem si baretky nějaký, jako že budu ala francouzský hipster a nějaký ten můj jako podzimní šatník i takovej má jako maličkost má, ať už jsou to vytáhlý šedý svetry, ty miluju obzvlášť. Mě baví, mě podzim baví, mě strašně jako
se líbí ty zbarvený listy a taková ta zima, kterou vyženete tím teplým čajem. Takže jsem si nakoupila hrozně moc čajů a mám takovou radost, že jsem si za poslední 2-3 měsíce mohla koupit takový věci, po kterých jsem delší dobu toužila a který jsem jako potřebovala, ale tím, jak to nejsou částky třeba do tisícovky, tak samozřejmě je to trošku složitější. Je to třeba pracovní stůl nebo žehlící prkno. Jenom jestli jako žehlící prkno člověk jako vyloženě potřebuje k životu, ale já jsem si řekla, že ho chci a že u něj chci koukat na seriály a že si chci žehlit svoje šaty, protože mám docela dost šatů, který jako potřebujou žehlit. Já nejsem ten typ člověka, co má šatník takovej ten nemuchlavý, já bohužel mám různý košilky a takové věci, které musím žehlit. Ale zase mi to úplně tolik nevadí, protože si u toho koukám na ty seriály nebo poslouchám audioknížky. Tyjo, tak to bylo asi takhle v rychlosti všechno, co jsem měla na srdci. Nevím, jestli vám to něco dalo, ale jenom vám chci říct, že teďkon procházím já v mém osobním životě, ale i trošku pracovním, i YouTubeovým vlastně, i Dorota Nun prochází nějakýma změnama, snaží se bejt trošku zase někdo jiný, trošku jít jiným směrem. Vlastně teďko jako by nevím, co chci říct, že jo. Už mi zachází světlo, takže Bůh ví, jak to video bude vypadat. A nevím, co vám to dá, já jenom vlastně se tímhle tím chci trošku omluvit, že procházím nějakýma změnama a ty změny vytvářejí to, že nejsem tak moc společenská, možná tak moc aktivní. Já si jako hrozně cením toho, že mě jako hodně lidí zve na různé akce a chce se mnou bavit a chce se mnou komunikovat, ale já momentálně prostě nejsem tak extrovertní asi, nebo mnohem radši si zalezu někam s knížkou a čajem, nebo si dělám něco takhle, jako si povídám spíš s kamerou, než si povídat s bandou lidí. Chce to čas, podle mě teďkon mám takový, bude tomu říkat takový podzimní období. To bylo asi to, co jsem vám chtěla říct. Pište si, co jsou vaše radosti, co jsou vaše zklamání. Pomáhá to, pokud si myslíte, že je momentálně vaše období fakt na prd, mě teda určitě. Mějte se krásně, napište mi, co vám se nepovedlo a co vám se zadařilo a mějte se krásně. Ahoj!